Uvidíme, jestli tam se mi bude dařit a pak bych právě ráda kombinovala ještě s tím trénováním a uvidíme, co bude dál. Možná, ale to nebude úplně tvé poslední slovo, co se týče olympijských her, protože ty budeš kandidovat během olympiády v Paříži do komise sportovců, tak jak tady ta myšlenka vznikla a jak vlastně tohle vnímáš? Tak prvotně to vzniklo právě od Kuby, který mi zaslal e-mail, že ta možnost tady je a že by byl rád, aby Český plavecký svaz mě nominoval, nebo jestli já bych měla o to zájem. Já jsem si tak nějak jako zjišťovala informace, co to obnáší a myslím si, že to je jako zajímavá zkušenost poznat právě i z těch věcí, že jsem trénovala se spoustou federací, spolupracovala se spoustou států, tak si myslím, že jsem získala určitý vhled do toho, jak fungují i jiné národnosti a to by mi mohlo právě pomoct v rámci té mezinárodní komise sportovců. Samotná volba potom bude teda v Paříži, kde budou volit sportovci, teď nevím, přiznám se, kolik míst tam bude pro nový členy, ale uvidíme. Právě tím, že Český svaz plaveckých sportů, tam jsme se dohodli, že to půjde, tak potom mě schválil i Český olympijský výbor a teď budeme pracovat na kampani. To budeme se těšit na tu velkou kampaň. Každopádně, když jsi zmínila pana Jakuba Tesárka, tak bych se ho také zeptala jako předsedy Českého svazu plaveckých sportů. Pane Tesárku, co vlastně znamenala pro české plavání Simona Kubová? No, já když řeknu, nebo vybavím si jméno Simona Kubová, Simona Baumrtová, tak je to pro mě jednoznačně značka profesionalismu, tvrdý práce, odříkání, výborných úspěchů, výborný člověk, profesionál každým coulem, což je samozřejmě vidět na těch výsledcích. A nejenom z toho roku 2010 až 2013, který tady Simča prezentovala, ale i v posledních letech, navzdory tomu, že ti plavci nedosahují takového věku v rámci profesionálního sportu, v rámci bazénového plavání, tak i v těch posledních letech Simča měla vynikající úspěchy, kdy bojovala o ty medaile na krátkým i dlouhým bazénu, takže jednoznačně profesionál, vzor pro mladou generaci. A jak tady Simča řekla, my bychom byli opravdu rádi, abychom více takovýchhle profesionálů a sportovců ve svazu měli. A vy tady máte pro Simonu takové překvapení, tak možná bychom ho mohli teď trošku zrealizovat. Simče, my jsme ti chtěli strašně moc poděkovat za to, co si pro Český svaz plaveckých sportů odvedla, za obrovský kus práce, jakým jsi byla vzorem a seš vzorem pro mladou generaci, proto jsme chtěli, aby u této příležitosti byli novináři, protože myslíme, že takových sportovců nejenom v bazénovém plavání, ale i v ostatních sportech bychom si měli v rámci České republiky vážit. Samozřejmě tohleto poděkování je směrem k veřejnosti, protože si myslím, že Simča si zaslouží, aby veřejnost věděla, že měla takhle unikátního sportovce, ale jednoznačně ještě ti poděkujeme i v rámci našeho odborného pléna, jestli takhle můžu říct, na gala večeru sportu v roce 2025, ale myslím si, že stálo za to těhle poděkovat před veřejností, že ještě jednou moc díky a věřím, že u plavání zůstaneš a budeme spolu spolupracovat.
Tak možná teď ti pomůžu s těmi květinami a tě hned seberu. A dáme prostor teď vám, novinářům. Samozřejmě Simona pak bude i k dispozici po tiskové konferenci, ale teď tedy, pokud máte na Simonu a samozřejmě i ostatní nějaké otázky, tak teď nastal ten čas. Martina Šek ze sportu. Simono, moc ti gratuluju k té velké kariéře, byla to opravdu úžasná jízda. A mohla bys nám říct jako za sebe, kromě medailí, které jako vyčnívají, tak co jako, jaký jak třeba emotivní zážitek se ti vybaví z těch let, prostě co tě třeba drželo tak dlouho, že jsi bojovala o to, aby si ještě pořád byla mezi tou špičkou? Já si myslím, že každá sportovní kariéra by měla přinášet nový impulzy a mě v závěru mojí plavecké kariéry hodně pomohla ASL, protože v prvním týmu, já jsem byla v DC Trident, bylo to americký tým a pro mě to byla nová a úžasná zkušenost, takže to si myslím, že byl takový prvotní impuls. Pak to bylo trošičku horší, samozřejmě s covidem, ale přišla ASL Season 2 a já jsem zase dostala možnost trénovat v japonském týmu, což byla zase úplně jiná zkušenost a i z toho jsem si dokázala vzít nějakou určitou motivaci, bylo to úplně něco jiného. No a pak přišel Energy Standard, vyhráli jsme ASL a to bylo úplně pro mě něco úžasného. Potkala jsem spoustu nových lidí a ten tým, který my jsme tam vytvořili z hlediska tréninku v tréninkové skupině, tak pro mě byl úžasný a já jsem měla tu možnost i plavat třeba štafetu se světovýma rekordmanama, jako byl Chad Lecklo nebo Sara Sirstrom, takže to pro mě bylo úžasný, že jsem dostala takovouhle možnost a proto jsem si říkala, jestli ještě neskusím. I když jsem avizovala v roce 2021, že budu končit, vydala jsem knihu, ale pro mě to bylo tak jako motivační moment, že jsem si říkala, že proč to ještě neskusit, třeba mi to půjde, šlo to, změnila jsem i trenéra na suchou přípravu ke konci, takže opravdu jsem se snažila do toho konce dát všechno, abych ještě za sebe třeba něco vymáčkla, takže to byl takový emotivní moment a motivační moment pro mě ke konci kariéry, ale třeba jeden z mých nejemotivnějších momentů je, kromě těch medailí, tak je určitě semifinále na olympijských hrách v Londýně, kdy jsem plavala se dvěma Britkama a já si teď pamatuju, jak jsem šla na ten start semifinále a mě strašně hučilo v uších, jak ty diváci vytvořili tak úžasnou atmosféru, že to jsou taky zážitky, které já si nikdy nezapomenu. Ještě doplním, když jsi zmínila knížky, že jsou pak k dispozici, takže pokud byste měli zájem si ještě více přečíst o životě Simony Kubové, tak máte tu možnost. Teď tedy další otázky. Michal Soba z Sport.cz, tam měl trochu podobnou otázku, ale už jste dneska na Instagram dávala takové shrnutí kariéry, tak jaký to bylo, když jste se probírala těma záběrama těch úspěchů, který jste dosáhla, bylo to emotivní, nebo co jste si říkala, jste řekla, můžu být hrdá na tu kariéru, co vám běželo hlavou, když jste to skládala, ten příběh? No já se přiznám, že ještě teďka, když to vidím šasy postý, tak pořád u toho pláču, takže... no je to pořád hodně emotivní, je to pořád ještě čerstvý pro mě a jak jsem říkala, je to dlouhá doba pro mě a je hodně těžký to opustit. No. Další otázky? Kamila Nešporová, Četka, když se teda obrátím k tomu, co vás teď čeká, tak co berete jako největší výzvu, kromě toho, abyste si nepořezávala prsty u vaření a v čem jako se ten režim teď jako toho nesportovce jako nejvíc liší? Já si myslím, že to je strašně těžký období přejít z závodního plavání nebo z každého jakýkoliv profesionálního sportu do toho normálního fůzovka života, ale já jsem vždycky k tomu plavání jsem chtěla mít, já jsem věděla, že plaváním se neuživím a že budu se potom muset něčím živit, budu muset normálně pracovat a takže já jsem si během toho té plavecké kariéry i vystudovala pár škol, abych měla aspoň nějaký zadní vrátka, kdyby třeba něco mě nebavilo, tak abych mohla dělat něco dalšího, aby to nebylo tak, že skončím s plaváním, mám program od pondělí do neděle, furt jsem pryč, doma skoro nejsem, tak abych měla něco, čím se potom budu živit, takže ta veškerá, mě teďka teda hodně naplňuje trénování dětí a dělá mi obrovskou radost, když se zlepšujou, je to máme nový klub v Kadani, ale po těch dvou letech, co ten klub je, tak máme, jako ty děti jsou prostě úžasný a moc mě to s nima baví, je to teda hodně náročný, musím říct, ale jsou skvělí, takže to mě teďka hodně naplňuje. Třeba mě zase víc
bude bavit teďka fyzioterapie, protože bych měla spolupracovat se sportovci nějakou dobu. No a pak čísla jsou skvělý, takže doufejme, že získám nějakou praxi a když budete potřebovat zpracovat daňový přiznání, tak víte, kam se obrátit. Další otázky. Jestli se můžete zeptat na tu kandidaturu do komise v rámci Mezinárodního olympijského výboru, tak říkal jste, že na té kampani teprve budete pracovat, ale máte už třeba v hlavě z toho pohledu sportovce, co třeba byste chtěla změnit, nebo co vám vadilo na tom fungování sportu nebo olympijských her? Já si myslím, že to není o tom, jako co nám vadilo nebo co by se mělo změnit. Já si myslím, že spíš co by se mohlo zlepšit, protože samozřejmě teďka jsou všude, nebo ne všude, ale jsou tam dvě velké války, které probíhají a to si myslím, že by je jako hodně diskutovaný téma a jsou věci a takhle, nebudu tam taky sama, bude nás tam 20 lidí a každý přinese nějaký svůj názor, třeba co jsme byli teďka pozvaní na online konferenci Mezinárodního olympijského výboru, tak to bylo právě s těma sportovcema, kteří tam momentálně jsou a byl tam právě sportovec z Ukrajiny, tak to bylo zajímavé sledovat jako názory jeho a potom samotné rozhodnutí toho Mezinárodního olympijského výboru, protože to není jednoduchá cesta a všichni se snaží vyhovět sportovcům z hlediska Mezinárodního olympijského výboru nebo všech olympijských výborů a opravdu to není snadný a snaží se najít nějaký kompromis. Takže pro mě to není jako v tom, co já bych mohla změnit, ale co bychom mohli zlepšit i z hlediska komunikace, i z hlediska potom třeba nějakých jako jiných závodů, nebo to se asi všechno bude potom diskutovat na místě. A z hlediska kampaně, no tak všichni mají rádi určitě bonbonky a tak, takže budu lákat na bonbonky. Další otázky? Tak tímto bych asi oficiální část tiskové konference ukončila, jak už jsem zmínila na začátku, Simona i ostatní budou k dispozici pro individuální rozhovory. Každopádně ještě bych chtěla možná i jménem novinářů poděkovat Simoně Kubové za její velmi úspěšnou kariéru, že bylo o čem psát, bylo o čem mluvit a to je vždycky ta nejlepší zpráva pro nás, takže ještě jednou děkujeme. Jo, jako by to je vaše, jo, jako. Až bych sem přisunul, jo, určitě, asi sem přisunul, to tak.